Městský obvod Moravská Ostrava a Přívoz má v tomto volebním období na investice výrazně více peněz než v tom minulém. Konkrétně na rozvoj Přívozu radnice za poslední 3 roky vynaložila více než 90 milionů korun. Z toho 60 milionů šlo do školských zařízení. Vzala jsem vás k základní škole Ibsenova, nebo respektive Gebauerova, odloučené pracoviště Ibsenova, proto, že tady byla realizována jedna z největších investic, která se realizovala v rámci Přívozu, a to byla celková rekonstrukce této základní školy. Jednak se vyměňovaly okna, udělala se nová fasáda, samozřejmě i různé další stavební úpravy, které byly potřeba, tak aby ta škola splňovala veškeré podmínky pro to, aby zde žáci a učitelé měli komfortní prostředí. Proměnou prošla i hlavní budova základní školy na Gebauerově ulici a Waldorfská škola v ulici na Mlýnici. Co radnice plánuje dál? My vnímáme Přívoz jako příležitost k rozvoji. Má určitě svůj potenciál a dále budeme investovat určitě do bytového fondu, který rovněž z našeho pohledu si zaslouží pozornost. Tvář Přívozu určitě poznamená i plánovaná velkorysá modernizace ostravského železničního uzlu. Její součástí je i rekonstrukce hlavního nádraží. Stavba za 25 miliard korun je mimořádná i v celorepublikovém měřítku. Investorem je Správa železnic. Měla by trvat 7 let. Se zahájením se počítá v roce 2025. A součástí právě tohoto celého projektu bude proměna i tohoto prostoru. To znamená, že budou vybudovány podchody pro nová nástupiště, bude vlastně přístupněno i přímo nástupiště, které je hned tady za tou stěnou. Vlastně z trolejbusu, z autobusu budete moci přejít přímo k vlaku. Ta kašna, která tady je, tak ta bude zachována samozřejmě, protože to je krásná umělecká práce. Do budoucna se plánuje samozřejmě i podzemní parkoviště, ale to už je v horizontu dalších x let. Ještě dodejme, že úpravu přednádraží bude mít na starosti město Ostrava, které pro ni právě hledá zpracovatele urbanistického návrhu.